Víte, že ženy mají za stejnou práci až o 25% nižší plat než muži? Dámy, začínáte podnikat nebo již podnikáte? Pociťujete v podnikatelském prostředí nerovnosti mezi muži a ženami? Zapojte se do projektu Poradna pro podnikavé ženy. Získejte správné informace, znalosti a dovednosti z oblasti práva, financí, ekonomiky a řízení firmy. Vzdělávejte se s námi a snižte tak svůj handicap, který je zažitým stereotypem, kdy se ženy musí starat o rodinu a domácnost a nedisponují dostatkem času pro zisk informací k rozvoji a úspěchu podnikání. Také ženy jsou schopné vykonávat náročnou práci mužů. Nebo si myslíte něco jiného?